Ano, jak jsi slyšel podle náhledovky, jak jsi viděl, tak já si chci vytvořit svůj vlastní film a dneska v tomhle videu se zaměříme na to, jak by to mělo jakoby vypadat ten film a jak to budu dělat. Takže jdeme rovnou na to. Takže teďka se zaměříme jako první a naději toho filmu, který se bude jmenovat Vocas. Takže ano, bude se jmenovat Vocas. Tady vám klidně rychle hodím náhledák tohoto filmu a my se přesuneme teda na děj. Takže děj se bude se odehrát ve škole venku a taky někde úplně jinde. Ale teda děj bude o typkovi jménem Nikolas, který chodí do školy a prostě dělá tam blbosti a tak a bude to prostě takhle o nějakém životu toho Nikolas. Okay. Takže druhá, jak to budu natáčet, tak to budu natáčet. Takže budu to natáčet jakože ne, jak jsou ty filmové kamery, kámo, kde se natočí třeba Kazmu film. Budu natáčet normálně youtuberskou kamerou, jo. A budu to natáčet třeba ve škole, jen tak. A když třeba vyjdem ze školy s kámošema, tak půjdem třeba někde na pole, kde budeme natáčet taky nějaké scény. Takže to je dobrý. Teda. OK, no teda. Takže doufám, že se, dámy a pánové, těšíte na ten film. Myslím, že bude dobré. Bude to mít rozlišení jako Brunnerův film. Neboli Agent Šuka. No a vidíme se příště. Tak těšte se na Vocasa a zatím čus.